Dámy a pánové, nedávno jsem se v jednom videu věnoval podílu skupinky nejbohatších lidí na útlumu ekonomiky a na snižování životní úrovně každého z vás. Nyní bych se rád věnoval jednomu konkrétnímu příkladu, kterým je pan Babiš. Pravděpodobně druhý nebo třetí nejbohatší člověk v České republice. To je totiž klasický příklad toho, jak tím, že hromadí peníze, že je nepouští zpátky do oběhu, blokuje vlastně ekonomiku, utlumuje ekonomiku a snižuje životní úroveň každého z vás. Jak to dělá? Konkrétní příklad. Když pan Babiš chce rozdávat volební koblihy, tak si je nechá zaplatit od kandidátů za hnutí ANO. Když pan Babiš si chce zajistit vítězství ve volbách, tak to nedělá tak, že přesvědčuje občany svým programem, ale dělá to tak, že si pozve ředitele svých podniků a řekne jim, vy máte tolik a tolik zaměstnanců plus rodinní příslušníci, zhruba já tedy dostanu v té vaší obci, třeba v Kostelci u Jihlavy, kde jsou kostelecké uzeniny, dostanu 3× tolik hlasů, než je vašich zaměstnanců. Jinak ten závod zavřu a můžou si jít stoupnout do fronty na úřad práce. Jestliže takto to dělá, potom samozřejmě se dostane tímto způsobem, podlým způsobem k moci a v zápětí tu moc neužívá tím, že vydírá, zastrašuje a nutí k úplatkářství ostatní firmy. Jo, proč jde tolik darů na účet hnutí ANO? Z jednoho jediného důvodu. Pominu ty lidi, kteří to tam dávají z hlouposti, protože já nechápu, proč posílat nejbohatšímu člověku nebo nejbohatší politické straně nějaké dary. Ale to je věc těch hlupáků. Ale jsou tam dary a velké dary od firem, ať už SRO, akciová společnost. Co znamenají tyto dary? Buď ty firmy už dopředu platí výpalné, aby je mafie vedená ministrem financí nemohla vydírat nebo nevydírala, i když podle mě to je pouze planá představa, že když zaplatím výpalné, takže mě mafie nebude vydírat. To samozřejmě oni klidně potom budou a řeknou, no my to přeci nebylo žádné výpalné, my o ničem nevíme. A další firmy, které chtějí zakázku buď státní, nebo od Agrofertu, nebo od firem spolupracujících, no tak ty si platí už dopředu úplatek. Chci státní zakázku, pošlu dar na účet hnutí ANO. Takže tímto způsobem se vlastně rozkládá ekonomika. Tímto způsobem, vážení, okrádá hnutí ANO a pan Babiš jako ministr financí a poslanec každého z vás, protože každý z vás na tuto pochybnou politiku doplácí.